Modrá, byl slyšet. Musí být někde tady vlevo. Aha. U věže. Nechoď tam až nakonec. Zevnitř. No. Tak teď nevím, jestli má cenu tady nějak. Zdrhnul bych asi. Slyším běh, to tak kdo? Já ne. Zevnitř. Dva týpci na střeše, na vrcholu. Počkej, řeknu ti, až bude, když tak na žebříku. Jsem v křoví, takže jako jestli tam vylezou, tak... Možná pro rovní. Já jsem v tom druhém křoví, jakoby. Až budou mezi náma, tak začnem střílet. Ideálně, kdyby les po žebříku, no. To bylo nejlepší. Ne, ne, oběhli to. Teď jeden sníkuje okolo mě. Druhý ho nevidím. Z té strany. Je už je u tebe, už je u tebe. Leží. Vylez, vylez. Je vevnitř. Kde? Je vevnitř, vlevo. Teď poběží doprava. Je prostě vevnitř. Teď to je modrá. Ty bo. Ležím, ale nezabil mě úplně. Dostal zo? Asi je mrtvej. Jestli zo nahitoval, já mu předtím hity dal. Tu už by střílel. Jo, oživil se, teď zvedej mě, zvedej mě, zvedej mě, zvedej mě. Asi bych odsaď zmizel. Vybrat je a pryč. Se minusy najdi. Cože? Se minusy najdi. Jo. Jo, byla pode mnou. Jeden má AKčko. Wow. AKčko, brnění. Ale to střílel kulometem, ne? Nebo co to bylo? Kotle syringy, ne? AKčko. Mizíme. Tady jaký mraky syringy, jako to nepoberu ještě. Ty vysyringu jedeme. Já jsem vysyringovaný, už nepoberu prostě. Neřeš, pojď. Ser na to.